Když tak člověk jde tichem letního večera a chvějící se světlo hvězdy se takhle třepotá na nebi, tu člověk je zvolna zatažen do pocitu přátelství a pohrdání světem a věčností. Při tomto všeobecném tichu přírody a poklidnosti mysli hovoří skrytá poznávací mohutnost nesmrtelného ducha takovou nepojmenovatelnou řečí. A dává takové pojmy, které se nedají popsat. To řekl Immanuel Kant.